Takže čau lidi. Dneska tady budeme točit ochutnávku. Takže mám tady takové hezky nachystané nějaké věci. Třeba tady cukrová vata, KitKat, čokoláda a tady ten donut. A nevím, jestli tam ani bylo vidět. Jo. Přitom tady hraju Garden. Jo. Když tak se můžete napojit a zahrát se se mnou. Dát mi třeba nějaký věci, protože jsem úplný začátečník. No, a jdem teda už dělat tu ochutnávku. Takže jdeme ochutnat tenhle donut. No, zároveň. Když jdem ochutnat tuhle čokoládu, takhle to vypadá teda uvnitř takováhle hezká. Tohle je ještě lepší. Tomu donutu dávám třeba 6 bodů. Tomuhle tak 9. Jo, nechám si rezervu. Tak. A teď na to, co se těším nejvíc. Tady sweet, cukrová vata. To reálně vystříklo na ksicht. Mám. Hustý. Už tady máme i nějakou takovouhle tetovačku. Nevím, jestli tam jde pořádně vidět. Jo, to se dáme určitě. A teď ta samotná vata mám teda jahodovou. Jinou tam neměli. Jako asi zatím 10. Já nevím, jestli potom se naučím salto nebo beko. Prostě klasická cukrová vata. Tak pa. Napojte se do Grow a Garden.